Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako voda. Dobrý den, chtěl bych vás tady všechny přivítat na už 9. ročníku bohoslužby Strmilovské. Tím bych tady mezi náma chtěl přivítat našeho kamaráda, pana faráře Jardu Bechara. Technická poznámka neustále zlepšuje. Vidím tady banjo, dále pan farář působí v Praze a chodí na ty muzikály, jak tam vidí, jak ten hůlka furt mluví do něčeho, tak to má taky. Takže jdeme s dobou. Chtěl bych tady přivítat naše kamarády motorkáře z Ostravy, z Prahy. Pak bych chtěl srdečně přivítat našeho kamaráda z Rakouska, Wernera Béma. Herzlich willkommen. Po ukončení bohoslužby zase bude krátká výjížďka v rozmezí nějakých 40-50 kilometrů. Nějakýma kličkama pojedeme do Bystřice, kde je připraveno pro nás muzeum veteránů, velmi pěkné muzeum amerických aut veteránů. Příští týden teprve budou zahájovat sezónu a Honza Kubák tam zařídil prohlídku za poloviční Takže tím bych chtěl předat slovo Jardovi a děkuju. Já začnu jedním velmi moderním liturgickým prvkem, který se teď úplně nově zavádí do bohoslužeb. Spočívá v tom, že vytáhnete svůj mobilní telefon a vypnete zvonění. My jsme několik let slyšeli příběhy ze Starého zákona, možná zavzpomínáte na Mojžíše, co přecházel mořem, a na Jozueho, co procházel Jordánem. Tak letos přejdeme do příběhu Nového zákona, o Ježíšovi. A uslyšíme příběh o jeho úplně prvním zázraku. Odehrál se v městečku Kána na severu Izraele, v oblasti, která se jmenuje Galilea. Takže tam je ta Kána galilejská a tam byla pár dní po Ježíšově křtu jakási svatba. A na této svatbě pomáhala s nádobím, či kdo ví s čím, či s nějakou spoluorganizací Ježíšova máma. Leč na této svatbě organizátoři poddimenzovali spotřebu alkoholu. Tak jsem si říkal, jestli to nebyla nějaká motorkářská akce nebo něco takového. Nebyla to svatba, ale každopádně už někdy v půlce obřadu došlo víno. A tím už se dostáváme k samému jádru toho příběhu, když Marie zjišťuje, že dochází alkoholu. A tak letí za Ježíšem. A co mu dělitelé říká, synáčku, už nemají víno. A Ježíš říká, co to ode mě žádáš? Ještě nepřišla má hodina. Ale jeho máma řekla služebníkům, udělejte cokoliv vám nařídí. Bylo tam 6 kamenných nádob, určených k omývání, každá na 2 až 3 vědra. A Ježíš řekl služebníkům, co tam tak vypomáhali, naplňte tyhle nádoby vodou. Učinili tak, naplnili je až po okraj. A pak jim přikázal, teď z nich naberte a doneste napít správci hostiny. Učinili tak. A správce hostiny ochutnal tu vodu proměněnou ve víno, nevěděl, odkud je, ale služebníci, kteří tu vodu nabírali, to věděli a zavolal si ženicha a říká mu, každý člověk podává nejprve dobré víno a když už se hosté trochu opíjí, tak víno horší. Ty jsi uchoval dobré víno až pro tuhletu chvíli. No tohle byl úplně první Ježíšův zázrak, takhle zjevil svou slávu a jeho učedníci v něj uvěřili. Pane Ježíši Kriste, ty jsi svoje působení začal na svatbě a proměnil si vodu ve víno. To, co vypadalo, že skončí jako průšvih, nakonec skončilo skvěle. Tak nám ukaž, kudy do toho. Ukaž nám, jak to zařídit, aby i věci, které vypadají špatně, nakonec dobře dopadly. Ukaž nám, v čem je ten triček. Ukaž nám tady pro naše vztahy v tomhle světě, když se hádáme, když si závidíme, když si ubližujeme, když nám někde něco dojde,
Když pak sami vidíme, že se to řítí do průšvihu, ukaž nám kudy z toho ven. Amen. Tak slyšme. Příběh o Pánu Ježíši začíná na svatbě. Říkal jsem si, no tak když pozvali Ježíše na svatbu, člověk by čekal, že tam bude jako oddávající. Důstojný pán, který jako vzácný host pozvan na oslavu, leč není tomu tak. Ten Ježíš se evidentně dostává na svatbu úplnou náhodou. Máma vypomáhá, tak prostě vem kluka sebou, v pohodě. Mém kamarády, svatba tehdy trvala klidně týden. Představte si prostě týdenní kalbu. Tak tam už se pár lidí bez problémů ztratí a prostě nenecháš kloučka trčet doma, teda kloučka už je v té době asi 30. Ale to, co z toho vyplývá, Ježíš nejde na svatbu dělat zázraky, nejde tam jako nějaký guru, učitel. Ta jeho odpověď, co to ode mě žádáš, mami? Já tady nejsem pro tohleto, abych tady řešil nějaký víno. Já budu, když už jednou vystoupím na veřejnosti, no tak to rozhodně nebude, že budu lítat někde po Káně Galilejský po krámech a s měchem schánět víno jenom proto, že to organizátoři neodhadli a že svatebčani chlastají jak protržený. Jakou představu o tom, co Ježíš udělá, má jeho mamina, to těžko odhadnout. Určitě Ježíšovi věří, v tom je ohromná důvěra. Za ty roky soužití 30 let už o něm Marie ví víc než kdo jiný. A možná proto ví, že její syn je sice, jak se tomu říká slušně, on nevíte, on je takový zvláštní, ten náš syn. To se říká, když nám někdo nejde úplně pod nos a nechceme ho urazit. Ale není zlej. Ježíš, ať je sebepodivnější, má lidi rád. Marie je ženská, ženský tomu způsobu uvažování líp rozumějí. Jako vyčuchají, že něco je v nepořádku nebo naopak v pořádku. Chlap potřebuje mít věci jasně popsané, nalajnované, srozumitelné. To je základní pravidlo komunikace s manželem, informace pro ženy, že slabší náznaky nezabírají, silnější náznaky nezabírají. Když něco chcete, tak to řekněte. A když už mu to řeknete, on to pochopí a udělá. Nemusíte mu to každý půl rok připomínat. Tedy Marie je ženská. Ženský mají tu intuici, ten čmuch, takže přijde říká, hele, kloučku, dochází víno. A jak už se s tím Ježíš popere, to nechává na něm, dává mu k ruce služebníky, ať udělají cokoliv, co si její syn vzpomene. A když už teda ta náhoda chtěla, že na svatbě ten její synek Ježíš je, tak si řekne, nechme tomu volný průběh, jak se to projeví, když Ježíš fakt má lidi rád. No tak, jak se to projeví? Zatím to vypadá na dost trapas. Ale Ježíš má lidi rád. 5 hektolitrů vody promění Ježíš ve víno. Nemusel, rozhodně nemusel, chtěl. Má rád lidi. A když už teda ta náhoda chtěla, aby se na téhleté svatbě objevil, tak to, že má rád lidi, té své lásce k lidem dá volný průchod, udělá, co je v jeho moci, no a že je to Ježíš, tak je v té jeho moci toho docela dost. Takže to, co vypadalo na fakt průšvih, se v okamžiku mění na totální výhru. Tohle to s překvapením poznává ten správce hostin, jakýsi organizátor. Ale v tuhle chvíli on jako první ochutnává, začíná se nová várka, to musí on garantuje, že na stůl nepůjdou patoky. Určitě už žádnou slávu nečeká. Ta svatba běží možná už několik dní. Opravdu svatba na týden tehdy nebyla výjimka, takže hosté už jsou ve valné většině dost na šrot, budou do sebe mít cokoliv do hlavy, už nerozliší do kvality nic, hlavně, že to je ještě alkohol. Ale ten správce hostině ochutnává a je z toho totálně out. Jak to ten ženich zařídil, on nechá nejlepší víno na samotný závěr. V době, kdyby si kdokoliv jiný řekl, hele, teď už je to jedno, tak ne, tohle to nejlepší víno dají až nakonec, vyplatilo se vydržet, vyplatilo se to nevzdat, vyplatilo se počkat. Jasně, o tom, že to udělal nějak Ježíš, o tom správce ani ženich nemají ani ánuk. Učeníci to viděli, učeník Jan si to zapamatoval, zapsal to do svého evangelia, řekl si, tohle je dobrá historka, ta stojí o Ježíši za vyprávění. Protože pochopil, že v tom příběhu se skrývá spousta důležitých a zajímavých informací. A na prvním místě to, co bychom si měli zapamatovat, že když má někdo druhý lidi rád, tak se to velice hmatatelně pozná. Že takový člověk, který má druhého rád, dělá všechno, co je v jeho moci, aby tomu druhýmu pomohl, aby ten druhý na tom byl taky dobře. Jasně, asi neumíme měnit vodu ve víno, pokud někdo z vás jo, dejte mi vědět, ale v obrazném slova smyslu by nám to jít mohlo. Něco změnit, něco, co vypadá mizerně,
třeba změnit vlastní chování. No, to bychom mohli zvládnout, že jo? To se stane, že něco dojde, jako tam došlo víno. Třeba někomu dojde trpělivost. To člověk na silnici zná docela snadno. Že pak člověk troubí a nadává každému, koho vidí, boukne jako sopka, řekne těm druhým, co by jinak ani v žádném případě neřekl. To se dá zvládnout. Někdy dojde pokora. Když pak člověk začne s tím druhým manipulovat, rozkazovat, zotročovat, to taky docela. Když dojde úcta k druhému člověku, taky pruž. Když pak jeden druhý pohrdá, zesměšňuje. A tohleto rozvíjí vztah lidí mezi sebou. A když pak to se člověk dá dohromady, hledá se čeho chodí tady jak v pitomý dětský hře, samá voda, samá voda, samá voda. A je to horší a horší. A pak už se lidi vyměňují jednu husárnu za druhou a vypadá to na průšvih. A pak už se úplně dole. Ale dokud máte toho druhého rádi, tak z téhleté samé vody se pořád ještě může stát víno. Tak dokážou říct třeba promiň. A ten druhý dokáže říct odpouštím. Jak mi řekl, kdo si stejně na tom hádání se s manželkou je nejhezčí, tak se večer v posteli usmířujeme. Když se mají lidi rádi, dokážou si říct, hele, co bylo, to bylo dost, tlustá čára, už o tom nebudeme mluvit, dejme si pusu a jedeme dál. Když se mají lidi rádi, i když to vypadá, že to bude úplně dole, úplně na dně, tak tam dole u dna člověk najde sílu se odrazit a vyplavat nahoru. Když si tohle zapamatujeme, že láska dokáže vodu proměnit ve víno, když nás naučí věřit tomu, že láska dokáže z toho úplně dole udělat to úplně nahoře, tak jsme se naučili jednu z nejdůležitějších věcí v životě. Naučili jsme se vzdorovat i nejpitomnějším náhodám, které nás v životě můžou potkat. A otevřeli jsme si cestu k tak dobré budoucnosti, že na ní budeme všichni zírat, asi jako ten správce hostiny, na to moře dobrýho vína na samém konci celé té svatební šarády. A stišíme si ještě bodlivě na závěr. Pane Ježíši Kriste, spoustě věcí v tomhle světě nerozumíme. A tak jim říkáme náhoda. Možná mají nějaký hlubší smysl, ale nám to stejně uniká. Pak teda náhoda. Ta houpačka života, kdy jsme jednou dole a jednou nahoře, je ale někdy dost vyčerpávající. A zvlášť to dole nás netěší. Dej nám tedy sílu milovat druhé, protože jsme poznali, že láska to je ta síla, která zvedá nahoru. Že láska je síla, která dělá z vody víno. Uč nás mít druhé lidi rádi. A uč nás, co to znamená docela konkrétně. V manželství,
v rodině, na silnici. Uč nás, že to často znamená změnit svoje plány. Udělat něco, s čím jsme nepočítali. Něco, co jsme ani třeba nechtěli dělat, ale uděláme to, protože to tomu druhému udělá radost a pomůže mu to. Uč nás, že to znamená napřít svoje schopnosti pro toho druhýho. Napřít svoje síly, co je jen najdeme, abychom překonali svoje vlastní sobectví, svoji lenost, svoji pohodlnost, pýchu, nebo i obyčejnou touhu frajeřit. Uč nás, že to znamená necpat se dopředu, být všude první, nejdůležitější. Připomínej nám, že někde vzadu, nenápadně a bez potlesku můžeme udělat kolikrát mnohem víc dobra. Uč nás to ty, Ježíši, protože ty to umíš. Ty jsi to ukázal učedníkům v Káně, že to fakt jde zachraňovat naprosté průšvihy. Když člověk má druhý lidi rád, uč nás mít druhý lidi rád. Odpusť nám, když jsme rádi neměli. Odpusť nám, když jsme dali průchod vlastnímu sobectví, když jsme místo lásky a ruky podané ku pomoci druhým ukázali jen záda. Když jsme mohli odpustit a neodpustili. Když jsme ublížili a nechtěli se omluvit. Do tvých rukou pak odevzdáváme všechny, kteří do moře smrti dojeli rychleji, než by si oni či kdokoliv z nás kolem přál. Dej nám všem poznat, že tvoje láska je silnější než lidská smrt. Vyslyš nás, když se společně modlíme tu modlitbu, kterou ty si naučil svoje učedníky. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dejš nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé jest království i moc i sláva na věky. Amen. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Každý k moři dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať nestrácí naději. Až uvidíš v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky vyletí nad mraky, pak porozumíš, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne. Se můžete podívat na tom, jak vypadá volič. Teď mám neutrál. Kdybych dal tu páku níže, tak se rozjedu dopředu. Jak voda a smrt je jako moře. Až uvidíš v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky vyletí nad mraky, pak porozumíš, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. La